Zdravím lidi, to je Dias a vás vítám u nového videa na hru Prison Architect. Jedna z mých nejvíce oblíbených her, stejně jako Rimworld. Je to skoro podobná hra, ale myslím si, že to není od stejných tvůrců, nechci lhát, ale myslím, že není. Takže uděláme si mu věznici. Tak a můžeme si vybrat správce a vybrat pohlaví vězně. Asi máme mužské, to bude větší zábava. I když, oh, bič. Ne, dáme mužské, to je taková klasika. Tak vybereme si správce, to je ten základní, který byl už od začátku. Potom tu máme lobbystu. Snižuje na polovinu pravděpodobnost, že budou do věznice posláni různí násilníci, rváči či smrtící, labilní a zabíjačtí věznové. No, to by potom byla nuda. Potom tu je Rita. Vězňové se podvolují s dvojnásobou rychlostí, taky nic moc, něco pořádně. Tak tenhle je dobrý. Služební psi mají 50% šanci, asi navíc, na kompletní odhalení tunelu, které objeví. Zní dobře. Potom pacifikátor snižuje celkovou úroveň nebezpečí ve věznici. To by bylo docela nuda. Zase chceme, aby se prali, nebo aspoň jednou za pár epizod. Tak a potom tu máme Safaru. Získává malé procento z hodnoty veškerého nalezeného kontrabandu a vězni, u kterých se najde nějaký kontraband, dostanou pokutu, která se jim strhne přímo z vlastních úspor. Tohle je dobré, to se mi líbí. Když. A, vezmeme tuhle tu. Tak co tu máme? Dáme nějakou velkou mapu. Tohle vypadá dobře. Teď nevím, jestli to je zakřížkované, jestli to platí nebo ne. Lesy ne. Jezero chceme, ne, k ničemu, že asi. Vytvořit budovy nechceme. Podmínky pro hry. Ne, uděláme si to trošku lehčí, ale zajímavý. Výjimečné události. Hra je díky tomu obtížnější a obsahuje prvky náhody. A to si můžeme dát. Počasí, teplota. Což vyžaduje zamyslet se nad vytápěním. Dáme to, ale můžeme. Aspoň to bude taková nuda, když si dáme tam neomezené prostředky, ať máme co nejvíc peněz. A toho nepotřebujeme. Takže gengy máme, to taky bude zajímavé. Tohle taky bude zajímavé. Tak jdeme na to. Hohoho. Tak, tady začínáme, už se nám vezou se první dělníci. Jo, docela velká mapa, už jsem to dost dlouho nehrál. A myslím, že to nějak zvládnu. Tak, já si tu já menší pány, střihnu to, jak si je vymyslím, jo? Takže uvidíme se za chvilku. Tak jsem tady a staví sám taková zatím základní věc, kterou bychom mohli rozšiřovat. Použil jsem tuhle tu obvodnou zeď, která je dobrá v tom, že nahoře má osnaté dráty a těžko se prokopává, když chce někdo zmizet tunelem. Jde to pomalejc, ale je to o trošku těžší. Tak podíváme se, co tu všechno máme. Spojit samotka, nic. Já hledám. Tady, příjem. Toto je první místo, kam jsou vězni připraveni, přivedeni i hned po svém příjezdu. To by se hodilo. Tak tady bude vchod. A já první musím já už jsem zapomněl, jak se to hraje. Dáme betonovou zeď. Tu nechám trošku větší prostor mezi tím. Nevím, jak velké to bude. Já myslím, že to ani velké moc být nemusí. Dáme to takhle. To jsem nechtěl. Dáme to takhle. Tak teď budeme potřebovat určitě nějaké dveře. Nějaké dáme. Asi obyčejné. Oni už to mají dostané. To jsou rychlíci. Trošku se nakoupili více. Workru, ať je to trošku rychlejc.
A já jsem to udělal špatně. Budova se staví tady takhle. Jajajaj. A možná to půjde. Kaž. Oni to jen vylepší, myslím. Jo. Dobrý, pořád. Saved, zachráněn. Já si musím vypnout příjem věznů, že? Zatím nechcem žádné vězny. Maximální ostrá. Dáme asi to střednou minimální. Já bych to udělal na bloky, věznici udělal bych na bloky. Třeba jeden blok, který by byl pro ty méně bezpečné. Tam moc strážník nebude. Potom ten střední blok. A potom ta maximální ostrá. To bude skvělé. Tak tu máme ten příjem. Jo, ještě světla nainstalují. Když jsme u těch světel, tak budeme potřebovat ještě nějaký generátor. A já bych ho dal takhle u toho vchodu. Dáme to u toho vchodu, nebo ne? Bože, bychom to dali úplně někam sem na bok, jo. Tak bude energie. A dáme k tomu dveře pro zaměstnance. Takhle. Běžte stavět. Nejdou. Nebo čekají na materiál. Jo, jdou. Tak. Sem dáme teda ten příjem. A teď nám to hlásí, že tam potřebujeme minimálně jeden psací stůl a židle. OK. A on nám to tu hezky vyjel. Tak psací stůl, tu bude zatím se bez tak policajt nějaký. Baštit koblihu a podobně. Tak, k tomu dáme jednu židli. A potom nějaké ty stoly sem dáme, jak píšu, že potřebujeme. To rozmístíme, ať nám trošku nevychází. A nebo to ještě uděláme jinak. Rozebrat. A dáme to takhle. Takhle to dáme. Tak tohle mají postavené? Jop. A my tam chceme dát. Tady to bude. Tak toto bude nám čerpat elektřinu. A sem dáme na vodu. Teď to bude muset protáhnout kabelama. A myslím, že to můžu protáhnout přes ten, přes tuhle tu zeď, která tam má ten elektrický drát. Takže na těchto dvou místech tu zeď zboříme a dáme tam obyčejnou, dáme tam betonovou zeď, takhle. Oni se tím budou chtít prokopat, no. Jak taková informačka, že jestli máte po věznici všude tyhle ty velké trubky na vodu, myslím ty velké, ty široké, ne ty úzké, tak tím prý snadno se prokopou. Je to taková dobrá věc, stejně jak jestli se viděli věznice Shawshank, taky tam potom leze tou kanalizační trubkou. Takže na to je dávat si bacha. Nejdobré, když to je v celách, tyhle ty velké trubky. Je to lepší docel napojovat ty krátké, tam se nevejdou. Nevím, jestli je to tu i napsané. Ne. Ale četl jsem o tom už dávno a myslím, že to platí. A i ve hře se mi to tak stalo. Takže to propojíme trošku. Já to musím napojit ještě dál, ať tu máme světlo. Takhle. Tak, co budeme potřebovat dál? Co to je za další místnosti? Jídelnu budeme potřebovat. Společná cena. To si myslím, že není potřeba. Když si hlídáte, kolik máte cel a místa, tak tu společnou celu vůbec nepotřebujete. Takže je dobré si udělat blok na cely. Dáme plánování. A cely bych dal tady. Já počkám, až bude den. Protože špatně se v tom vidí. Přeskočit to asi nejde, že? Že nic. Den a noc. Si chvilku počkáme a co, zatím se podíváme, co tu máme dál.
Návštěvní místnost taky bude potřeba. Návštěvní místnost bych dal hned vedle příjmu. A zase pořád zapomněl, že se to staví takhle. Takhle. A nevím, ta bude chtít být velká, že? Nebo jak to bude? S kam budou chodit, lidi vlastně na tu návštěvu chodili tudma. Takže by mohla být tady. Já si udělám zatím plánek. Tady by se to propojilo. A tady by byla nějaká, myslím, že to je velké, návštěvní místnost, takhle mimo věznici jakoby. A tam, aby nemohli utéct, tam by jsme dali nějakého strážného, aby to tam hlídal. A nezavazovalo by nám to k těm k té celé, k tomu bloku. Ten bude velký, jak máme dost hodně věznů. Tu nechávám mezeru, tam dám dveře pro zaměstnance, se zaměstnanci můžou hýbat rychleji kolem budov a nemusí to celé obcházet. Vězni tam a chodě nebudou. A raz, dva, tři, čtyři. Takhle. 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 A celá se potřebuje. Je dobré dát ubikaci. Tam se může dát dvoudělná postel, jako dvoupatrová takhle. V obyčejné celé tam můžete dát jen tu jednomístnou postel. Takže bych dal podvol. Takhle to udělám. Když to tu začneme s těma méně rizikovými vězni, takže tam je můžu dát podvol. Ale v té maximální ostraze, kde budou sami velcí kriminálníci, tak tam je budeme dát po jednom. Takhle to udělám. A já jsem to dělával ještě tak v minulosti. Počkej, tohle bych potřeboval posunout o dvě. Takhle, takhle. Ale že jim tam dávám rovnou sprchu. Že nedělám sprchu nějakou velkou pro všechny, ale dám jim to rovnou na pokoj. Protože ve sprše se často stávalo, že se mlátili. Takže bych to udělal takhle. Záchod by postel. Záchod. A to by šlo, to by šlo. Nebudu tam mít žádnou knihovnu a podobné blbosti. Knihovnu a podobné blbosti, televizu. Dám potom práskačům. Vychází to, že? Raz, dva, tři. Dva na tři, to je myslím. A na, ne, samotka. Tady. Dvakrát tři, jo, jo, vychází. A to bude sprcha, sprchový kout. Aha, to bude dobré lidi, dobré, už se nám to rýsuje. Naplánujeme si to pořádně. Já jsem si to stopl, že? Já jsem čekal na den. A tady nám to vychází. O kolik? A... No, tak to bude trošku větší celá. To bude, nevím pro koho, pro nějakého práskače třeba, nebo uvidíme. Mám to zbytečně moc široké lidi. To budu muset zkrátit. Tím si načrknu tuhle tu stranu. Tak. Takhle, takhle, takhle. Je dobré si to pro ně načrtnout, než nestavit. Potom si vědomíte, jak moc velkou mezeru to máte. Mně to napadlo. Takže to budu potřebovat posunout. A takhle to bude pořád velké. Takhle. Raz, dva, tři, čtyři, stačí. Tři. Raz, dva, tři bloky. Potřebu sedm. Takhle, takhle, takhle. Raz, dva, tři. Jo, vychází to. Dobrý. Já si to trošku ulehčím.
Takhle. Tak. Já se na to tak těším, na tuhle sérii lidi. Mě to tak baví vždycky to rozehrát. Sem nevím, co dám. Možná tam udělám propojím cestu, aby to nemuseli obcházet, že i tu bude další cesta. Ale sem bych dal asi někde kantýnu z kuchyní vedle toho. Tak jenom dodělám toto. Takhle. A tady nevím, co udělám ještě. To nechám, když tak tam přidělám ty cely pro ty práskače, že by to mě trošku větší. Uvidíme. Uvidíme ovšem. Bych chtěl vyzkoušet, jak by to vypadalo, kdyby to bylo takhle velké, ta celá. No, co myslíte? A i v obyčejné věznici v Americe nebo někde tam taky nemají moc velké cely, když jsou dva na pokoji. Takhle bych to nechal. Tak dáme to postavit a snad to teda víte, dáme betonovou. Když se nebude nějaká změna, tak betonová je silnější. Dáme velké vězenské dveře. Mně to nevychází. Johninko. Diasko. Co s tím? Tam přijezdou. Ne. No, budu se s tím muset naučit žít. Tohle je zase malé. I když všichni budou chtít vycházet, tak to bude strašně trvat. Ale když udělám dveře tam i tady, tak by to mělo být jedno. Je to stále taky nevychází. Zatím to tam... Ty vole, se mě to nechce přestavovat. Tady je ta. Toto je postel pro obyčejnou celu, jednopatrová, a tu je ta palanda dvoupatrová. A docela se to sem hodí. Tady potom bude záchod. Počkejte, asi to už sem dám. Takhle. Blbost. Promiňte, já jsem strašný detailista, já potřebuju, ať to je všechno perfektní. Potom se na to celou dobu rudí vám. Potom celé všechno přestavím. Záchody patří ke dveřím, si pamatujte. Takhle. A tu budou palandy, hlavou od záchodu. Tak. Teď to otočí. Ne. Tak. Tak tu bude ten sprchový kód, tu jim dáme obyčejné dveře. Potom budeme potřebovat postavit samotku. To je taky důležité, když se budou prát svinělaci. Dáme jim tam odtokovou mřížku. A si to trošku lehčím lidi. Tady to vymažu, ať se nám to nějak neblokuje, když tam budeme stavět. Takhle. Tak, krásně to vychází. Teď nevidím, jestli tam to sprchovou lavici máme, že? Dával jsem to všude. Já. A sem dám teda ty kokos. Jsou nerozumí. Dám tam toto zatím. Je to krásně ve středu, a když tak to tam dám ty velké, no. To by byl problém. Tak dáme to postavit, dáme betonovou. Dáme, ale já nemůžu, se musí pro ní postavit, chápu. Mám moc dělníků, takže by to mělo být rychlé. A už jsme měli 83 tisíc, ale víte, co se říká. Hodně peněz na věznici je třeba. Není to, to říká, to říkám. Nějaký materiálek mi dovezli. Ten taky potřebuji zakryt, protože tam bývá někdo tam propašuje v tom nože a podobné věci. Budu potřebovat trošku zatím takhle a hlavně tohleto. Jak jsem říkal, nebudu to tahat až tam, aby tím se lehce prokopou.
takže tam potom dám to úzké potrubí. I tak to dám. I tak to dám moc blízko k tomu, no. Takhle. Tady to být nemusí. Mně se smaže celá čára, no. To je nové. Tak to propojíme. Nestaví. Aha. Víte, co se děje? Já nemám málo místa na tom. Takže místnosti dodávky budu muset prodloužit. A co to je za materiál, že... nevím. Proč se staví tu bednu a tak, nebo co to je? Nevím, nevím. Takže postavíme tam stěny do toho. Vypasá jak třiná. To byl za zvuk, slyšeli jste to? Něco mi říká, že mám elektřinu. Okay. Co je toto? Rozebrat, prosím vás. Nevím, co se stalo. Dáme tam. A přemýšlím, že dám ještě jedno. Vedle to takhle. Ne, ono to nemůže být vedle sebe, že? Už zapnám. Ten kondenzátor by měl pomoct, že tam bude... Že to nebude tak moc ubírat, vidíte, vidíte. A krásně to vychází. Teď se to nebude tak přetěžovat. Dobrý to je, dobrý to je. A už svítíme všude. Tak tohle mě tu vadí. To zůstane ještě ten plánek. A co ty bedny? Obsahuje světlo. Jakože to světlo mělo, má být tam, jo. Já chci světla v celách, to mám rád. Jenom na chodbě. Tam můžu zatím nechat. Tak světlo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Takhle to dáme. Tak ještě by měli někde jít. Potřebuji správce. A kam dáme pro zaměstnance? Příjem, takže tu by mohl být takový blok pro zaměstnance. Takže jak to je kancelář 4x4, jo? Takže potřebuji 6x6. Tak. 4x4, jo, jo, vychází to. Můžu dát cihlová.
Máme tam dveře pro zaměstnance. Veďte, pojďte. Potom to oddělíme, ať je náhodou nějaký vězeň nepobodá nebo něco podobného. Dáme tam takovou zeď, kde to bude jenom pro zaměstnance, bude tam klubovna pro zaměstnance a všechno podobné. Ta kancelář 4x4. Čak 4x4 mám, proč minimálně? 4x4. Zkusím tam doplnit ten psací stůl a podobně. Jestli ten Google, že to píše. Dveře pro zaměstnance mám. Mám tam židle, kartotéku a teď by to nemělo házet žádnou chybu. A už dobrý, už to svítí za ně. Dobře, dobře, takže to vychází takhle. Tak dáme tam ta správce. A už se ti staví kancelář, neboj. No, vidíš. Tak dáme tam elektřinu. Jako obvykle. To světlo tam nechcu. Úplně zbytečné to tam je. Aha. Nějaké obrázky si sbírají. Nějaká novinka. OK. Můžu to zavřít? No, to chvilku trvá. OK. Už jsem to dlouho nehrál. Tak dáme další. Připravíme si tu další kanceláře a to nemusíme dělat později. A teď bychom mohli dávat výzkum, myslím. Měl být výzkum, když máme správce, se mi zdá. A tady je správce, tady. Tak co budeme potřebovat? Zabezpečení, pravidla věznice, taky budeme potřebovat. Údržba. A tam bude potřebovat na další vzdělávání. Později zdraví budeme potřebovat. Psychologie, to později. Potom budeme potřebovat další věci a hledám hlavně tyhle ty dva, úklid a zahradníka budeme potřebovat, takže to všechno musíš vyzkoumat. Už zkoumá. Jde to duplikovat? A proč se mi zničila zeď? Pardon, pardon. Tak tu bude další potom kancelář, tu máme připravenou dopředu. Tak zase psací stůl, kartotéka a židle. Takže tohle máme, nevím proč tu jsou ty bedny, to mě světlo a co já s tím lidi, co já s tím, dejte to vyhodit tady, jestli to nechcete. Bo není kam jinam se to dává. Když to neberou zpátky tam. Vyhodit, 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 vyhodit. Tak, už je tu trošku čisto. Jenom ještě budeme potřebovat nějakého uklízeče a zahradníka, už jsem tu dělal bordel. Tak, co bude potřebovat dál? Ještě sem dáme elektřinu. A já bych to mohl udělat už rovnou. Udělám zatím také území. Tu budou kanceláře a různé věci, jak jsem vám říkal. Takhle. A sem dáme dveře pro zaměstnance a všichni zaměstnanci budou moct chodit sem. Uděláme to takhle. Budeme potřebovat klubovnu pro zaměstnance a další blbosti.
To je asi přednější, co musíme udělat, aby byli šťastní. Takže klubovnu uděláme. Klubovnu udělám, já nevím, jak potřebuje být velká. Klubovna. 4x4 jen. Uděláme ji trošku větší. Uděláme ji tady. A zase se zničí, že? Takhle. Máme zase pro zaměstnance. Propojíme tam elektřinu. Tu bude ta klubovna pro zaměstnance. Už něco vyzkoumala. Na ještě 2 hodiny. Klubovna. A do klubovny patří široká polovka a nápojový automat. I herní jim tam dáme, no vlastně. Se zabaví chlapci nápojový. Dáme jim širokou pohovku dvakrát. Dáme jim tam rádio. Proč je tohle takhle? Proč je to tak vysoko? Vidíte to? I toto tak vychází, a tohle jste tak neudělal. Divné, divné. Tak mají tu všechno? Mají? Zima jim není? Nebo to jak poznám? Nepoznám, že asi. Že teplota a dal jsem si, aby se řešila teplota a podobné věci. To by tady mělo být, tady by to někde mělo být. Potřeby. A potřebu psychologa, OK. A když jsme od toho dáme režim, takže spánek budou mít od 11 do 6. Je to, aby jsme byli mrtví, potom jim dáme. Dáme jim hodinu sprchu. Sprchu mají u sebe, takže to budou mít hned. Dáme takhle. Práce, volný čas, práce, pobyt celé. A jo. Tohle dřív nebylo, tohle je dobrá věc, co tady udělali. Dáme sprchy, pobyt v celé na hodinku a budou jíst po jídle. Po jídle půjdou na dvůr, ne. Po jídle půjdou kam, půjdou po jídle lidi. Po jídle. Volný čas. Vězně mohou opustit své cely a využívat veškeré zařízení, jež mají ve věznici k dispozici. Tuhle část nemají ze všech nejraději. Volný čas jim dáme tady. Dvůr jim dáme. Raz, dva, 3 hodiny. Tím stačí, ne? Když tak to pozměníme. A sem ještě něco dám. Mám jim volný čas, potom je 1 hodinu pobít v celé. Sprchy ještě. A oni i ve volný čas se můžou sprchovat, to je podle jejich. OK. Tam mi tam poví, co je prostě hodinu. No. No, práce volný, ne, práce pobít v celé. Takže kdo bude pracovat? Takhle to dáme. Takže budou spát, potom mají hodinu na vysprchování, to se tam ti dva prostřídají, potom půjdou se najíst, potom 2 hodiny buď budou pracovat, anebo budou mít volný čas, že můžou dělat, co chcou, záleží na nich. Potom buď budou pokračovat v práci, ti, co budou mít práci, a ti, co nebudou, tak budou hodinu v celé. Potom všichni půjdou na 3 hodiny na dvůr, potom všichni 3 hodiny budou mít volný čas, potom jídlo, hodinku před spánkem budou v celé a potom půjdou spát.
Takhle to zatím necháme. Já jsem podíval, jak dlouho natáčím. 37 minut. Takže lidi, mě je to líto. A tuhle epizodu tu skončíme. Doufám, že se vám to strašně bude líbit. Mě tohle hra strašně baví. Ještě to máme tolik před sebou, než už v příští epizodě tu budeme nějaké lidi, už to vidím. Jenom postavíme kuchyň, kantýnu. A to je tak všechno, co bude potřeba. Takže děkuji vám moc za pozornost a se těším u dalšího videa.